Počkej, nemám dneska točiť vlog? Čau sa to Švrýka a dneska tady máme další vlog. Pro ty z vás, proč si říkáte, proč jsem takhle totálně přesvícený. No, víte co, ono jak už je jako ráno, hrozně taková ta tma, taky to pološero, to no, prostě tma. Tak jako jediný můj kámoš může být softbox, protože teď si to můžete porovnat, jak to vypadá, když tady není zapnutý softbox. A důvod, proč to točím tady takhle krásně ráno, je ten, že teď momentálně jsem se probudil. A dneska lidi, tady máme můj den. Kdybych se měl podívat na hodinky, který ani na sobě nemám, tak bych vám řekl, že momentálně je 7 hodin ráno. Dneska jsem doma sám, makina momentálně dneska odjela. Tak jsem si říkal, že na tajněčku si můžu natočit vlog z mýho dne. Nicméně nikdo nečekal to, že vlastně v 7 hodin ráno bude takovýhle pološero, že tady vůbec není vůbec nic vidět, jo. A ne lidi, teď si fakt nemyslete to, že každý youtuber vstává takhle brzo. Reálně velká většina youtuberů dělá většinou videa nebo stříhá videa přes noc, alespoň i já jsem to takhle jako docela dost dlouho měl, pak si jde lehnout a vstane a vypadá to nějak takhle. Počkej, to už je zase noc? A nebo to taky možná poznáte z toho, že většinou třeba v prázdninách hrajete celou noc. To je taky takový trošičku jako dobrý příklad. Nicméně lidi, ale vrátíme se k tomu, k čemu tady vlastně, jako co já tady vlastně dneska dělám. Dneska si natočíme, jak vypadá můj den, protože to byl největší hype, co se týče vás, co jste vlastně chtěli vidět. A reálně se rovnou na začátek přiznám, takovejhle fakt nemám každý den. Hodně se jim podobají ty moje dny, ale není to úplně stejný. Reálně co dělám, tak jako většinou ráno vstanu, dám nějakou snídaní a pak jdu normálně točit. A třeba u kompu prosedím úplně kompletně celý den. A sorry, to byste reálně nechtěli, asi jako abyste viděli, že jako celý video jenom o tom, že já sedím u kompu. Tak jsem si říkal, že na dnešek si udělám takový jako menší plán, co bych jako reálně všechno mohl dneska udělat. Mám to napsaný všechno v mobilu, co bych dneska chtěl všechno stihnout, je toho celkem dost. No a díky bohu, že mám tady dneska kamaráda softboxe, který mi na to všechno krásně posvítí, protože to, co je venku, jaký je hnusný počasí a tma, tak je to fakt hnus. Nicméně, ale pokud by se vám tohle vlog líbil z mýho dne, tak samozřejmě hoďte like, já budu za to moc rád, když by mi dáte prostě vědět, že vám třeba tenhle ten koncept by se hodně líbil a chtěli byste třeba, abych někdy natočil třeba můj vlog s Maky. Takže hoďte like, jak jsem říkal, a nevím, se jdeme do toho vrhnout, já dneska chci začít tím, že dneska hned na začátek ráno chci dát nějaký jídlo morčatům. Rovnou zároveň chci nakrmit naše dva axoloty, který máme. No a ještě bych samozřejmě mohl říct, že nakrmíme i Miu, ale no, Mia se tady zrovna momentáčko hraje s uchem, takže asi tam ani není potřeba něco krmit. No dobrý, jedno zvíře už mám hotový, takže jo, nice. Tak, jeden a hezky druhý. Tak, morčata jsou nakrmený a možná si říkáte, proč ty naše dvě morčata jsou oddělený. To mám na to úplně jednu takovou krásnou odpověď, a to konkrétně to, že cca už to bude rok, co se oba dva úplně totálně brutálně servali. My jsme je doposovat předtím měli úplně totálně pospolu, oni byli úplně v pohodě, prostě měli se rádi. No a najednou z ničeho nic, to jim bylo tak tři čtvrtě rok, tak se začali pomalu jistě rvát. Tak jsme si s Makinou řekli, že necháme vykastrovat, protože jsme si tak nějak jako na internetu všude možně vyčetli, že po vykastrování jsou oba dva samci je totálně v pohodě a můžou prostě žít pospolu. Jenže tam nastal ten největší problém. Tím, jak jsme je nechali vykastrovat, tak začali oba dva být ještě na sebe víc agresivnější. Je to úplně totálně WTF, že jak to, že každý říká, že prostě po vykastrování jsou úplně totálně v pohodě. V našem případě to bylo úplně totálně naopak. Ale co se týče našeho vztahu, jakoby s nima, tak to bylo úplně v pohodě. To byly úplně totální zlatíčka, jako žádný problém, ale prostě najednou se úplně totálně začali rvát. A krásný důkaz tomu může být to, že tady mám takovouhle krásnou jizvu od Rexíka. Protože to jsem jednou takhle chtěl dát od sebe, protože se už fakt začínali pervat a prostě jsem říkal, hele ne, toto nemá smysl, prostě budou oddělený, tak jsem dal mezi ně ruku. No a Rexík se mi krásně zakousnul do ruky a dobrý minimálně dobrý měsíc, možná víc, měsíc a půl, jsem byl fakt jako úplně totálně v hajzlu s rukou. A možná jste si těch videí občas i všimli, že jsem měl zafačovanou ruku, co? Já vím, no já ho mám jako na druhém, že ho učtu, ale... My své první věc máme za sebou a jdem se vrhnout na axoloty. Axoloty máme hezky krásně hned vedle jedno z morčat a můžete si všimnout, že mi tady jeden krásně hezky se vychvaluje, jak tady hezky vypadá. A prostě evidentně už asi ví, že bude prostě jídlo, že bude papu, tak už prostě tady na mě kouká, že
Tak dělej, dej to sem. Jak na Axolotlům dáváme klasicky prostě patentky, máme prostě koupený patentky takhle hezky ve vaničce a vždycky jenom ty patentky prostě vezmeme na pinzetu, dáme to prostě krásně do vody a oni si vždycky z toho hezky vyžďobou. Samozřejmě ještě občas zkoušíme i takhle prostě klasicky granulky, ale bohužel teda jako zatím se nám to teda jako nepovedlo a zatím teda jako moc jim ty granulky nejedou. Sice občas sem tam si jednu z nich třeba vezmou, ale není to, že by to prostě bylo to pravý maso, že jo? Prostě oni mají rádi maso. Jak teďko tady krásně plave, jenom má prostě, ježiš, Miu jenom má tady úplně dneska hrozně úplně taková aktivní, to je úplně totálně šílený dneska s ní, jak tady točím právě ten vlog a ona úplně totálně tady na mě skáče, že pojď si hrát. Tak, patentky už hezky mám, tak pojďme hezky dát do vody a uvidíme hele reakci. Hele, jak už jde, jak už prostě ví. Samozřejmě, že ho tu celou kostku jako nesežerou, jo, ale prostě jim to takhle hezky nechávám, aby se to hezky rozteklo. No a oni si to potom prostě z toho hezky odždibujou, vidíte, jak úplně hezky útočí na tu kostičku. Pojď, ještě vem si, no. Dobrý. Evidentně úplně hned prostě vědí, že to je masíčko, takže úplně jo. Jo, to si hned dám. A vidět, evidentně mi, aby si to taky dala, protože stejně nad tím bulizuje, prostě jo, dáš mi patentku taky? Nicméně druhý axolot je tady hezky za kytkou, on není vůbec teďko v tuto chvíli vidět, ale možná, že když mu takhle dám hezky před to hezký jídlo, jo, hele, už vylejzáme. Chci se to takhle není moc jako vidět, ona tohoto si myslíme, že je asi nespíš holka, protože má takový jako prostě tělíčko, ale tady to nám přijde, že je asi kluk. Těžko říct, no prostě nicméně, ale teďko se to krásně už se hezky sype, takže teďko si už krásně můžeš hezky dát masíčko, no dej si masíčko, no jo, dej si. A krmení máme teda vyřešený, takže můžete si všimnout, tady máme krásně dipra, krásně tady hezky papá, hezky nějaký salátek, tady máme axoloty a vlastně i nějaký teda rybičky, když to tak vlastně řeknu. Tady u mě máme Miu, takže nádhera. Takže vlastně krmení máme teda vyřešený a já budu vám teda jako v tuhletu chvíli asi jako točit, protože momentálně na dopoledne mám asi naplánovaný dobrých 5 videí, myslím si, pokud si to dobře pamatuju. Já jsem si totiž včera dělal seznam do mobilu a momentální chvíli se teďko nemůžu podívat. Tak nakonec jsem se koukal, nakonec teda pro dnešní den na začátek, prostě na dopoledne, mám naplánovaných 5 videí. Já už teda sedím momentálně teda za počítačem, dám si ho zapnout a za chviličku já si půjdu rovnou ještě udělat čaj, abych měl tady aspoň něco hezky na začátek na ráno. A vezmu si i snídaní, co mám teďko přichystanou vedle, abych aspoň nějak ten den začal, ne? A je to zvláštní, ale už to prostě na Miunu, jak ono prostě si vyhraje s jedním pitomým malým senem a hraje si s tím jak magor, to je prostě šílený. Čaj jsem si už hezky udělal. Je to teda ještě docela horký. Nicméně mám u sebe krásný hrneček, který jsme si s Makinou tehdy jednou přivezli z Disneylandu, protože my jsme byli s Makinou v Disneylandu první rok, co jsme byli spolu. Pamatuju si, když jsme s Makinou na začátku našeho vztahu jen tak prostě opět totálně kecali o tom, že no třeba někdy jednou pojedeme prostě do Disneylandu a v tu ránu hned za půl roku jsme jeli do Disneylandu a byla to největší sranda. No tak od tam tuď mám právě hezky ten hrneček obří a právě mi se hrozně líbí na tom, že na tom hrnečku je vyobrazený Mickey Mouse, který má právě taky v ruce prostě šálek s nějakým, já nevím, čajem nebo co to má. A vypadá tam jako kdyby se právě momentáčko probral, až to má na sobě župan. To je totálně jsem to já, že prostě takhle každý ráno vypadám, že opět to tady, hej, nechte mě bejt. Nic má jdu momentáčko točit, momentáčko I am fish, já jsem ryba, hru, která prostě celkem docela dost jede na druhém kanále, takže momentáčko to jdu natočit zase znova a jo. Pak uvidíme, co budeme dělat dál. A okay, lidi, tak už mám konečně dotočeno, takže jsem fakt jako rád. Ty krásno, sice mám tady 11:23, jo, takže dejme tomu nějaký, no, 2-3 hodinky mi to celkem jako trvalo, ale tak tam jde taky hlavně i o to, že v podstatě já jsem si tady ještě dával snídaní, takže jako v podstatě nějakou tu první 3/4 hodinku já jsem tady vlastně ještě jako nic nedělal po tý 8 a dal jsem si to prostě až takhle hezky potom. Nicméně, je teda 11:30, takže momentální chvíli to vidím asi na to, že půjdu ještě sestříhat nějaký videa, abych to když tak měl na ten dnešek, abych když tak mohl ještě něco jakoby vydat. A když tak potom asi půjdem dělat nějaký další věci. A jinak nechci nic říkat, ale čište na Miu. Tamhle Mia krásně úplně spinká na gauči a je úplně totálně mrtvá. Já se ani nedivím, přece jenom jaký je počasí venku, no.
Nedivím se. OK, tak já video mám sestříhaný, zároveň jsem si udělal ještě i miniatury a všechno takhle, abych to měl předpřipravený a pak už to jenom prostě naklikal, naházal, naploadoval, je to všechno vyřešený. Ale teďko ještě musím jít udělat videjko Makině, protože samozřejmě Makina má počítač vedle, že jo, vedle Axolotu, takže musím jít ještě vedle sestříhat Makině video, zároveň udělat i potom pro ní i miniaturu, ale to už potom jako jenom jedno videjko, že to není zase nějak jako extra těžký. Zároveň už momentálně je teďko 1 hodina, takže já si budu muset za chvilku udělat i jídlo, takže to asi vidím i na to, že možná Makině teďko to tam sestříhám a rovnou si asi půjdu dělat jídlo. A takže jsem si teďko vzpomněl na to, že vlastně momentálně teda jsem natočil dneska 4 videjka momentálně a vlastně odpoledne mám ještě v plánu taky něco točit, ale nakonec jsem neudělal 5, řekl jsem si, hele, kašlu na to, nebudu to dneska nějak rotit. No nic, já jdu teďku udělat to video pro Maky, druhý to nějak v rychlosti zestříhat a jo, jdu si udělat jídlo. Čičte na ní, jak tam chrápe, úplně tuhá z toho počasí, to asi vůbec nedivím, jako a hlavně když jsme vstávali tak brzo, vůbec se nedivím. Tak jo, videjko je sestříhaný a tak nějaké jsem si ještě teďko říkal, že bychom si možná mohli pohrát s Mio, abyste viděli, jakýho vlastně Magora my dva s Makinou vlastně máme. Protože Mia má ráda hrozně moc tohodle sloníka. Ona s ním strašně moc ráda blbne, že prostě za ním lítá. Už jen z toho důvodu, že takhle krásně píská. Teď koukejte na tu Miu, jo. Prostě, jak to říct, ona má hrozně ráda rychlý pohyby. Čuš to na to. A jdeme se asi honit. A, mačkej Mio, na... A hlavně nejvíc vtipný mi na tom ještě přijde to, že Mia kdykoliv ví, to chcete sebrat. A jedem, a začíná se honit, už to začínáme honit. A já jsem to chytil, nice, já jsem to chytil. To je prostě super, mě se hrozně tohleto na Mia líbí. Mia už zase na mě čeká, aby když tak mi to dala. Miu, dej mi to. Hele, ona mi to nechala. Tak jo, Mio, dej mi to, super, hele. A jdeme to, jo, jdeme se zase hodit. To je prostě super. No dobrý, takže pár věcí máme teďko takhle vyřešených a s Miou jsem si hezky pohrál. No a jakož teďko se mi teda vedle dělá rýže, tak to vidím asi na to, že přejdeme k tomu bodu, co jsem chtěl teda ještě dneska udělat. Takový trošku větší bod. Musím dneska vyčistit křečky. No a to bude trošičku těžší, přece jenom koukám teďko na Miu, co ona tady furt blbne. Protože s Miou čistit křečky, no, to na to se fakt netěším. Ale ne, to si nějak poradím, snad to nějak v pohodě půjde. No jsme, hoď vám tam jsem, když tak nějaký i timelapse, jak to teda čistím. No a uvidíme, no, snad to půjde. Jenom ještě pro ty z vás, co vlastně ani vůbec jako nevědějí, jaký máme křečky a takhle. Máme s Makinou 2 syrský křečky. Měli jsme teda 3, ale bohužel nedávno, asi měsíc naspátek, jedna holka umřela, bohužel. Byla to vlastně ta nejmladší, kterou jsme jakoby měli. Nicméně, já vám za chvilku ukážu. Tak tady už máme Pucka, to je náš kluk. My a dáme raději kouká, to by se nejradši s tím furt neustále ňuněla, ale ne, nebudu jí k ním pouštět, nebojte se. Pucíka teďko vezmu, hodím ho tady teďko do přepravky, abychom to mohli krásně hezky tady u něj vyčistit a vlastně by to měl hezky čistý. Mamičko tady hezky vykukuje, nazdár. Takhle přes tím říct, že to je možná daleko lepší, ale je to docela těžký takhle ho natočit, jako no, ale tak nevadí. Nicméně Pucka vezmu, Pucka vlastně momentálně vyčistím jako prvního a pak se vrhnem hezky na šedivku. Paráda, vyčištěno, Pucek má hezky vyčištěný. Dáme jim tam vlastně takovýhle papír, který vlastně se nám celkem s Makinou osvědčil. Vlastně už jste viděli, že oni ho tam sami předtím měli. Vlastně osvědčil se nám z toho důvodu, že vlastně no, je prachu vzdorný, nebo jak to mám vlastně vysvětlit. No, nedělá tolik prachu jako piliny. Pucek je vyčištěný, je to celá jeho klece vyčištěná. A krát do jeho domečku tam mu dám ještě nějaký papírový ubrousky, on to má hrozně rád. Ještě mu dám vodu, jídlo a ještě mu dám i tyčku. Takže za mě ideál.
Tak jo, klec je připravená, máte tam všechno, až na, teda, na tyčku, nakonec jsem zjistil, že už nemáme, takže musíme ještě pak koupit, ale nevadí. Pucku, jdeš domů. Pojď, on má úplně zavřený očička, on by nejradši spinkal. Pucka, tady máme, nezdárek. No dobrý, já ho nebudu tady to štvát. Ať jde hezky spinkat, on je na něm vidět, že má úplně taky přiotevřený očička, ale no, samozřejmě, hned první věc, když jsi v novém domově, očmuchat jídlo, no, normálka. Dobrý, tak jo, Pucka bychom měli vyřešenýho a jo, já vytáhnu šedivku, protože to je náš druhý křeček. A šedivka je taky vyčištěná, já jsem ji moc jako nějak to nehrotil a jsem si říkal, že vám ji ukážu spíš asi až takhle. A šedivka tamhle hezky už se hezky noří, takže paráda. Tamhle má hezký jídlo. Jinak šedivka tam má daleko víc tyhle těch, no, toho papíru, protože ona se hrozně ráda zakopává, takže má to tam trošičku víc, ne za stolik, ale myslím si, že jako pro ní asi jako ideál, ona si vždycky jako místo vždycky nějak jako udělá. Samozřejmě ještě jí tam hodím nahoru teda papíry a jo, pohodička, vlastně máme to hotový. Tak paráda, máme teda oba dva křečky hezky vyčištěný, jinak teda mě se vždycky nejvíc líbí a vždycky šedivka nebo Pucek, vždycky jeden z nich si vždycky bere ty právě ty papírové proužky a jak to prostě opět totálně vytahujou, prostě já nevím, jestli to třeba jako za chviličku uvidíte, jestli právě třeba šedivka si vytáhne jednu nebo asi momentální chvíli asi ne, nicméně jo, je. Miami ukradla botu. Dobrý, další bod našeho dnešního dne je za mnou. Já si jdu dát momentálně oběd, konečně fakt už mám jako hlad, takže jo, rýže se mi mezi tím udělala. Makyně dám rychle ještě za chviličku uploadnout videjko a jo, jdu se najíst. Já už jsem si hezký jídlo nandal, Mia taky hezký už papa, tak jsem za to rád. Jinak by the way toho, to je mi hezký kotec. Taková hezká jakože klícka, kde má hezky udělaný pelíšek, takhle hezky z deky a jo, má to hezky udělaný a jo, vždycky ona si sem hezky zaleze večer a jde spinkat. Tak už konečně jim, k obídku si dávám hezky Simpsonovi a Miu hezky na parapetu. A kdyby vás to zajímalo, proč Mia je na parapetu, ona tam hrozně moc ráda sedí, bez srady, ona vždycky vyskočí hezky přes gauč a hezky přes radiátor, hezky úplně až nahoru. Hrozně ráda tam sedí, já nevím proč, jako je to strašně její oblíbený místo. A zároveň vždycky kouká hezky z okna, tady si můžete všimnout, jak tam hezky sedí a kouká a vždycky pozoruje, co je venku. Jo, ty polštáře tam má kvůli tomu, aby když tak nebyla zima, že jo, na zadek, že jo, klasicky. Ale to prostě strašně vtipný, jak prostě ona vždycky vyskočí si úplně až nahoru a teď kouká z okna a vždycky většinou i štěká, no. Je to zajímavý. OK lidi, menší update. Teďko jsem teďko před nějakou hodinou, dejme tomu hodinu, no a čtvrt jsem doobědval. A já jsem měl v plánu, že bych chtěl natočit právě ještě VR-kový videjko. To je právě to videjko, který jsem měl v plánu dánečko teda jako odpoledne. Bohužel, já jsem si vzal na sebe teda Oculus Quest a říkám si, že propojím to teda přes Airlink normálně v pohodě s počítačem. On má v pohodě, Airlink funguje, ale prostě ta samotná hra mě prostě nejde zapnout. Skvělý, takže jo, asi evidentně odpolední plány jsou ta tam a evidentně ani nebudu už nic teďko jako vlastně nic dělat, nebo já nevím, asi budu muset jít teďko v podstatě v tuto chvíli vymyslet, co vlastně místo toho videjka jako by natočím, protože je to taky na prd. Se fakt jako, co mě přiznám, jako ne, že ne, ale chtěl jsem prostě natočit si ten týden prostě VR-kový videjko a prostě skvělý, no, tak nic nebude, no. Ještě jeden update, lidi, teďko jsem najednou ještě prohledával mojí Steam tou knihovnu, tak nějak mi úplně totálně napadlo, že bych mohl jednu určitou hru natočit ve VR-ku, takže místo tamtý hry, co jsem měl v plánu, že bych jako ji chtěl točit, tak evidentně budu točit něco jiného. Já vám hlavně řeknu důvod, proč mi to právě štve, protože já už jsem se to tady právě teďko celý kompletně připravil, já tady mám právě takhle připravenou i kameru, která vlastně snímala mě, měl jsem tady takhle hozený na sebe softbox, no prostě štvalo mě to, protože jsem si říkal, že už jsem si tady všechno připravil, teďko zapnu hru, zkusím to, jestli to funguje, a ono nic nefunguje. No nicméně, takže já jdu teda zase znova pro Oculus, protože já jsem ho zase už uklidil, takže úžasný, jdu ho připravit zase a jdu to teda natočit, říkat vám, co budu točit, nebudu, protože dozvíte se to prostě na druhém kanále, jo, takže když tak zajděte na můj druhý kanál, tam uvidíte, že už asi evidentně to videjko vyšlo. Tak nakonec se mi to podařilo rozjet, můžete si tady všimnout, už to tady konečně jede, takže jo, já se musím v rychlosti teďko to teda jít natočit, protože VR-ko fakt už nemám moc dost energie, takže musím rychle to jít natočit, takže dejte mi, no, takovou půl hodinku, natočím si videjko a pak půjdem dělat ještě něco zajímavějšího. No, okej, okay, už je to konečně natočený, díky bohu za to. A můžete si všimnout, ty kráso venku, si se to teda vůbec jako nevypadá, ale
strašně úplně se zatahuje, jak hovado, ty gráso. Oni už jsou, tak dejme tomu, půl pátý už je a co tak vím včera, tak jsem zrovna makyně říkal, že hele, ono je 5 hodin a ono už je venku tma, takže jako nechci říkat, ale za chviličku fakt bude úplná tma, takže to bude fakt úplně šílený, já to trošku nechápu. No, ale nicméně co teď, že jo, ty krás, úplně hrozná tma tam je, to úplně šílený, abych úplně na sebe skoro měl dát až světlo. To je taky hrozně deprimující samo o sobě, že ty krás, když si vezmete, že máte půl pátý, a venku už je taková tma. No nicméně, co chci říct. Momentální chvíli za mnou můžete vidět Rexíka, jak krásně pije, takže to je super. Nicméně, co chci říct, jako co z dnešního plánu jsem jako by všechno udělal, tak natočil jsem videjka, vydal jsem videjka, nakrmil jsem morčata a vlastně i axoloty, udělal jsem křečky. Já přemýšlím, co ještě dneska. No jasně, já vím, co ještě dneska. Lidi, momentální chvíli jdu vařit. Jo, a bude to takový, no, zajímavý, protože já musím momentální chvíli jít vařit jídlo pro maky i pro mě jako na nějakou trošku delší dobu. Bo, delší dobu, no, chápem se, prostě jenom má jídlo prostě třeba na 2 dny. Co budu vařit? Já nevím, jak to popsat, jednoduše. Je to spojení porku, curry, kuřecího masa a vlastně cibule. Všechno toho to jde dohromady a máte to ještě se smetanou zalitý. A je to fakt dobrý. Nicméně to budu dneska vařit, když tak vám to za chvilku ukážu přesně co a jak jako se všechno tam dělá, ale to je jedno. Když to tak vlastně vezmu, tak tohoto bude taková Lidl bašta, co dělá vlastně Aty. Akorát já jsem ještě horší verze Atyho. Chápete to? To je fakt šílený. Nicméně ale ještě chci podotknout jednu věc, a to konkrétně to, že ještě dneska mám v plánu dělat stream s Far Cry na druhém kanále, na Vendali 2. A vlastně musím ještě udělat trošku událost, no, to by celkem chtělo jí připravit. Takže já ji možná asi teďko půjdu nastavit a dám si hlavně ven z mrazáku maso, to by taky bylo dobrý, že jo. Takže asi nejdřív teda maso ven, pak jdu teda nastavit událost a pak půjdeme vařit. No a vlastně dalo by se říct, že ještě tady ten magůrek mi tady před chviličkou takhle tady pelítal jak šílený. Takže jo, mě dneska fakt jako celkem hrabe na to, jak jsme tady teda jakože sami. Čučte na Miu, přesně jak jsem před chvilkou říkal, že ona si tam vždycky má takhle vleze do toho svýho pelíšku, tak momentálně jako mi tam hezky hupsla, momentálně tam před chviličkou se jí úplně totálně zavírali oči, hele, a už to jede, hele. Za chviličku ona tady bude spinkat, já mezi tím aspoň umím to nádobí a budeme i vařit. Nádobí mám hotový, nicméně, ale teď jenom nevím, jestli to trošku stíhám jako do toho streamu. Za hodinu přesně má začínat stream, konkrétně v 6:30 jsem to nastavil, jo? A jo, to bych měl stihnout, já dobečko rychle pro maso, co jsem se nechal rozmrazit, no, začnu asi krájet všechno možný. Tak jo, první věc hotová, mám tady nakrájený pórek s cibulí, dal jsem tam 2 cibule a 2 obří pórky, takže to mám takhle hezky v takovémhle kalíšku. A teďko v podstatě toto teda vyhodím, to je zbytek z toho, že jo, klasika, a jdu rychle nakrájet teda maso, ať to stíhám. Maso mám teda nakrájený, dal jsem tam 2 prsa, takže úplně pohodička, hezky krásně do voku. No a já jdu teda maso osmahnout a potom se k tomu přidají normálně jednoduše jenom tam ten borek s tou cibulí, trošku se toho osmahne, normálně se to zalije vodou a dá se tam prostě smetana. No a na konci vlastně curry. Takže vlastně úplně totálně jednoduchý recept, přesně takhle jak jsem řekl, tak se to tam vlastně potom jakoby dává. Takže pokud byste chtěli, když tak si to můžete zkusit i doma. Je to fakt úplně totálně jednoduchý, no a my si to dáváme s makinou, většinou s rýží, no s ničím jiným jsme to nikdy že neměli. No nic, já to jdu teda v rychlosti teda uvařit, pak vám ukážu, jak to ve finále vypadá, mně se to strašně líbí, hlavně to strašně bude vonět, já se na to tak strašně těším. No, já to jdu snad udělat a to teda fakt jakože stíhám, takže dejte mi nějakou třeba 15 minut, mám si, že za 15 minut bych to měl stihnout, tak snad to stíhám do toho streamu. No, je to takový teda docela dost hodně smetanový, ale takovýhle vlastně reálně výsledek. Vy to tam vidíte teda v jiných barvách, ale já to teda vidím hodně do žlutá, v podstatě vy to vidíte jako do bílá, nebo aspoň já to vidím na mobilu. A nicméně je to teda hodně smetanový, protože dal jsem tam teda 4 smetany, ale za mě jako dobrý. Už jsem tam dal i sůl a jo, za mě pohoda, takže já mám uvařeno, no,
a jdu vedle streamovat. Tak jo, stihnul jsem to úplně akorát, je mu dáčko 18.25, teďko jsem se tady krásně dosednul, zrovna jsem teďko zapnul stream a dejme tomu za nějakých 10 minut to krásně začne. Takže za mě úplně totálně ideálně, takže dobrý, já jsem rád, že mám aspoň krásně uvaříno, takže až Maky přijede, tak rovnou může mít aspoň jíst. Takže paráda, já jdu teďko v tuhle chvíli streamovat teda Far Cry 6 a jo, uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Myslím, že hoďku a půl bych chtěl streamovat, takže jako ještě uvidíme. Jo, už to jede všechno, dobrý. Já jsem si právě nebyl jistý. No nevadí, nicméně, vítejte lidi na streamu. OK, takže stream mám za sebou, hodinku a půl hezky jsem si zastreamoval a já myslím, že opět parádička pro dnešní den to takhle krásně je ukončit. Nevím, co z tohohle vlogu vlastně reálně vyjde, jako jak to tam se jako reálně sestříhám, ale prostě pokud se vám toto videjko líbilo, hoďte samozřejmě like, jako třeba můžete napsat do komentářů, co byste třeba chtěli víc vidět, co jsem třeba, já nevím, tady vynechal a takhle, jako můžete prostě mi napsat, co byste třeba chtěli i za nějaký další vlog. Napište mi ještě nějaký věci, co byste třeba vlastně po mně dalšího chtěli. Mějte se, uvidíme se ještě někdy příště u nějakého dalšího mýho dne, nebo třeba mýho dne smaky. Uvidíme. Tady se mějte, čus.